Romane, ty jako útočník, když se podíváš na útočníky Sparty, tak Václav Kadlec zase dal gól, Josef Šural je poměrně produktivní, situace kolem Davida Lafaty, no a na scénu se vrací i Mark Janko. Tak jak by ty si to z těchto čtyř jako poskládal nejlépe, nejradši? Tak já nevím, tak já když jsem viděl toho Janka, tak to jsem si řekl, že bych poprvé, jak jsme se tady o tom povídali, to bych tam mohl stát já ještě. Ale nechci mu křivdit. A jako nezlepšuje se to třeba? Já nevím, jak, ale když jsem viděl těch prvních pár zápasů, tak to bylo podle mě strašný, že jsem přijel jenom jako dokopat na dovolenou, ale nechci mu křivdit, ani neznám tolik jeho kariéru, co bylo předtím, ale určitě to nebylo to, proč ho kupovali, takovýhle výkony. Venca Kadlec, podle mě ten se v tom plácel už pár let, že jo, akorát teďka doufám, už se trošku osvítil, začal trošku přemýšlet a očividně šel trošku do sebe, když najednou má pásku, najednou mu Zdramačony věří, přitom ho chtěl taky odkopnout, že jo, takže tomu to velice přeju, doufám, že bude pokračovat. O kom jsme to mluvili? Ještě Pepi Šural, to je takový univerzál. Já ho moc jakoby na tom útočníkovi, já nevím. No. Ale je gólový. Je gólovej, to se mu musí, to jako nesmí upřít, to jo. A koho to máme ještě? Máme Lukáše Juliše, toho už nemáme. Jo. A David Lafata, no, tak tam... No, tak jako já říkám, tam no, je to uzavřená já, kapitola. Teď mi se to řekl asi určitě líp než já, prostě, jako určitě to je typ hráče, velice v tomhle tomu jsme byli podobní, oni celý tým musí na něj makat, prostě. A když v tomu týmu se daří, tak samozřejmě ten David prostě vynikne a bude dávat jeden, dva goly každý zápas. Ale prostě, když prostě těch 10 lidí na tom hřišti, nebo co, 10, 20 lidí nefunguje, prostě ať hraje kdokoliv, no, tak to je těžký pro každý útočníka, protože to není Ronaldo, který obejde tři hráče a trefí šibenici.